pozvání jsem přijal, protože tenhle ten pořad samozřejmě sleduju a baví mě to hodně celkově. Takže pro mě to je vlastně taková čest, že jsem se mohl podívat takhle a účastnit se. cash bych měl. Bohužel nemám absolutně žádnou představu a hlavně na druhou stranu mě to i trošku jako baví na tom, že vlastně vůbec nevím, o co půjde a tak, ale těším se na to. Asi ano, ale zároveň si myslím, jako, že mám jako vůči němu takový respekt tady v tomhle tom, že si otázky nechám na jindy asi. Jsem trošku nervózní, protože přece jenom jsem viděl pár lidí, co tady bylo, jak si myslím, že nedopadli úplně tak, jak bych chtěl dopadnout, takže je to takový jako, okej, okay. Zkusím to.